Ahoj, vítejte u třetího dílu Cvičíme v karanténě a dneska si jdeme zaposilovat. Před posilováním je důležité se zahřát, protáhnout se a rozhýbat. To už jsme si ukázali v předchozích dílech, takže teď můžeme jít posilovat. Ukážeme si pár základních posilovacích cviků, které můžeme dělat jak doma nebo třeba v parku, takže žádný flákání. Asi tím nejzákladnějším, co umí každý, jsou kliky. Takže si můžeme udělat 10 rovných kliků. Stačí 5? Máme více variací na kliky, takže teď zkusíme s širším rozpažením. Postupně přidáváme obtížnost, takže teď zkusíme takhle v podmatě. A teď asi nejtěžší variace, že si složíme ruce a takhle děláme kliky. Všechny tyhle varianty si člověk může vyzkoušet i s kolen, protože to je pak lehčí, takže je lepší začít s lehčí variantou, protože pak vlastně člověk to nedělá správně a je to na nic. Takže použijeme u toho kolena, držíme rovná záda. Dalším cvikem je klasický plank, který určitě každý zná, takže začneme s výdrží. Dneska nám bude stačit minuta, ale samozřejmě se dělají challenge, kdo vydrží díl, takže určitě můžete dát do komentářů, jak dlouho jste vydrželi vy. Plenku se můžeme dostat do sporu a zase držet třeba minutu, takže jsme rovní jako deska a držíme. Ve sporu se dá pracovat různými způsoby, jak jsme si ukázali v prvním díle. Můžeme přitahovat kolena k hrudníku, nebo skákat od sebe k sobě nohama, nebo třeba vyklánět ramena dopředu. A pak třeba různé otáčky, takže na jednu ruku a na druhou. Při plenku jsme vlastně začali zapojovat i bříško, takže teď si ukážeme ještě další cviky jenom na břicho. Takže držíme v takové ločce. Musíme mít fakt kulatý záda, protože když je člověk prohnutý, tak si akorát ho budou ty záda bolet, takže musí být kulatý. A drží. Když člověk drží, tak vlastně může přidat i kolíčky. Pořád musí držet kulatá záda. Ještě zůstaneme na zemi a uděláme si klasický sklepovačky, takže jenom krčíme nohy a natahujeme. Můžeme začít pomalu, pak můžeme i zrychlit. Pak můžeme střídat nohy, vždycky pravá, levá. A to stejný pak můžeme dělat i s nataženýma nohama. Pravá, levá. A pak to stejný s oběma nohama, nataženýma, takže. Vždycky se dotkneme špiček. Další obměnou jsou střídavé sklapovačky i s roznožením, takže pravou nohou, levou nohou, narovnat, roznožit, snožit dolů. Těch cviků na břicho je neskutečné množství, protože břicho je základ, musíme ho mít pevný, takže nezapomeňte makat. Takže máme ruce, břicho a nesmíme zapomenout na celé tělo, takže teď si ukážeme pár cviků na záda a na zadní stranu stehen. Si lehneme na břicho a jenom se zvedáme. Yeah.
můžeme poprosit někoho, aby si nám sedl na nohy, protože pak je to jednodušší. Teď budeme zvedat nohy, ženou výdrž a můžeme s nima kmitat nebo dávat od sebe k sobě. Nebo právě kmitat. Křížit nohy. A tak. Samozřejmě nesmíme zapomenout i na nohy, takže si dáme klasický výpady, takže jenom střídáme nohy. Tak můžeme vydržet a jenom kmitat. 10, 20, podle toho, jak se kdo cítí. A samozřejmě na druhou nohu. Musíme mít správné postavení těla, takže koleno nesmí být na špičku, měl by tady být vlastně pravý úhel, nebo trochu výš, hlavně ne nějak níž. Tak jak kdo cítí, ale aby nějak nebyl vykřivený, musí být v jedné lajně a držet. Mít rovná záda, ne prohnout se, ale ne se vyhrbit. A jedno z těžších variant je vlastně vyměňovat ty nohy ve skoku, takže... Pokud máte doma například čebřiny nebo narazíte na workoutové hřiště, tak to určitě neváhejte využít. Začneme obyčejnými vznosy. Dobrý. Těžší variantou je dělat vznosy do půlky jenom, takže... A zastavíme v 90 stupních. A na závěr si dáme pár schybů. A v příštím díle se vrhneme na základní gymnastické cvičení. Tak nezapomeňte sledovat!